Takže ahoj, tady tě zdraví Jorny. Říká se, že snídaně je základ, takže doufám, že tenhle základ mi vydrží aspoň do oběda. Hele, na rozpálený tál si hodíme pančetu s cibulí, na rož si dáme opí toustíky, pak si promícháme tu cibuli s tou pančetou. Když to máme jako polovopečený, tak to hodíme na stranu a začneme si k tomu sázet tolský voka. Ty si osolíme, opepříme, hezky je máme. Když máme opečený toustíky, tak si je sundáme, něčím to mázne, můžeme majonézou, tvarohem nebo třeba lučinou. Teď vezmeme tu směs cibule a pančety a hodíme to na to a snažíme se, aby nám to moc nespadlo. Teď, aby to vypadalo takový jako fresh, tak tam dáme rukolu a šery rajčátka. A na ty šery rajčátka si nám dáme to naše sázené vajíčko. Jedno, druhý, třetí. Samozřejmě smí chybět klíčky, takže nějaký ten klíček. Teď tam dáme řetkvičku, protože řetkvička vypadá hezky jak na fotce, tak na videu. No a takhle to vypadá. Tyjo, zkusíme to říznout, jestli to poteče. Hele, teče, super. Tak mě nezapomeň sledovat, dílet a všude to říkej. Mějte hezky, čau.